Téměř každému majiteli psa se může stát, že se jeho mazlíček zaběhne. Nebo dokonce můžeme hovořit i o bezohlednosti člověka, který se zvířete zbaví vědomě. Takovýto psi pak volně pobíhají nejen po mohelnických ulicích. A co dělat, když takovéhoto pejska potkáme? Pokud najde někdo pejska, tak určitě si ho nenechávat doma, ale obrátit se buď na policii nebo na městský úřad, anebo přímo na hasiče, kteří mají odchyt. A pokud je tento pejsek někoho majitele, má svého majitele, tak zpravidla se co nejdřív ten majitel dneska pomocí elektronické komunikace dá dohledat, pomocí Facebooku, pomocí inzerátu. A pokud se bohužel stane, že ten pejsek je bezprizorní a nikomu nepatří a někdo ho třeba i vyhodil, tak se zpravidla odstane nakonec v městském útulku. Mohelnice má svůj útulek, funguje už přes 20 let a když byste ho hledali, tak ho najdete za bazénem, když půjdete kolem řeky u Čískyčky. Pokud se již tedy pejsek odstne v mohelnickém útulku, jak probíhá péče o něj? Úplně nejprve se pejsek prohlídne, jestli nemá buď na obojku nějaký kontakt na, řekněme, majitele, jestli nemá třeba čip, jestli nemá tetování. Pokud se zjistí, že skutečně nemá, že je to pejsek, který nikomu nepatří a nelze majitel dohledat, tak zůstává v mohelnickém útulku, kde nejprve projde karanténou, aby se vidělo, že je pejsek zdravý, a poté je pejsek naočkován a odčerven, takže kdokoliv si potom bude brát vlastně z útulku pejska, tak už může vidět, že pejsek je zdravý. Samozřejmě, pokud ten pejsek přijde s nějakým zraněním anebo zdravotním problémem, tak se to nejprve musí vyřešit a teprve pak je pejsek nabízen k adopci. Jak dlouho od chycení psi mohou být v mohelnickém útulku? Je to opravdu velmi individuální, protože záleží, jestli se najde majitel, který pejska postrádá, anebo pokud pejska nikdo nehledá, tak jak rychle se mu najde nový domov, ale musím říct, že je to městský útulek, takže jak město se snaží na svých stránkách, kde má sekci pro občany, je to záložka ztracená zvířata, tak tam se psi všichni jako inzerují. A musím říct, že díky péči ošetřovatelů i ostatních lidí, kteří se snaží o propagaci útulku, tak se celkem daří ty pejsky umísťovat, že tady nemusí zůstávat tak dlouho. Nicméně v polovině března jsou v Mohelnici 4 pejsci, pojďme se na ně podívat. První pejsek, kterého tady vidíte, tak je bohužel z těch pejsků, které se nepodařilo udat kvůli jeho komplikované povaze. Je to už 11letý pejsek Béďa. Bohužel se vrátil z adopce, takže ten už tady v útulku asi dožije, ale jako je vidět, že tady nestrádá, takže snad bude spokojený do konce života. Ve vedlejším kotci je Fenečka, ta se jmenuje jak? To je Peggy. Peggy je asi 7letá Fenečka, která se do útulku dostala, když jí bylo rok a půl. Vlastně tady téměř celou dobu, vrátila se už teda jednou z adopce a byla by hodná spíše pro někoho, kdo má zahrádku. Je to takový aktivní pejsek. Peggy má trošku malou oční vadu, ale jak vidíte, v ničem mi to nevadí, v ničem mi to neomezuje. Je to takový trošku rarach. A určitě by byla vhodná pro někoho, kdo má trošku už zkušenosti s pejsky. A není kastrovaná, je teda naočkovaná, odčervená. A v posledním koci na nás smutně kouká další pejsek. Jaké je jeho jméno? V posledním koci je Jack a Jacka postihl takový smutný osud, který se některým pejskům stává. Majitel se ho krutě zbavil, vyhodil ho na motorestu u sterilní loučky a Jack tam na něho několik dní čekal. Nakonec ho právě hasiči museli převést do útulku, protože si ho nikdo nevyzvedl. A Jack je kříženec labradora, je to taková veselá povaha na svůj věk, je mu asi 8 let, je velice akční, je velice hodný pejsek a klidně by se hodil do rodiny, buď kde už jsou odrostlejší děti, nebo k někomu aktivnímu, nebo i třeba k nějakým aktivním důchodcům, kteří by s ním rádi chodili na procházky a chtěli příjemného společníka. A naproti v dalším koci je další pejsek, pojďme se podívat přímo za ním. Poslední pejsek, který je v mohelnickém útulku, je zde teprve týden a pořád má teda ještě šanci, že si ho snad majitel vyzvedne. Pokud by si ho nevyzvedl, tak bude jistě k adopci. Je to pitbull, je to mladý pejsek, jmenuje se Jack a jak vidíte, je taky pohodář. I my doufáme, že dnes představení pejsci najdou nový domov. Bližší informace hledejte na Facebooku pod názvem Psí útulek Mohelnice. Šimon Čvůb, Mohelnická televize.